10 hodin, 10 minut, jste ve správný čas na správném místě. Šárka Volemanová a Jiří Holoubek jako průvodci i dnešní poradnou s naším milým hostem, kterým je terapeut Lucián Kantor. Hezké dopoledne. Krásné dopoledne všem. Hezké dopoledne, Luciane, vítejte počase u nás v poradně a tak samozřejmě víte to, ale připomeneme třeba těm, kteří si právě teď přiladili dvojku, že naše dnešní poradna nese téma Láska hory přenáší, o tom si budeme povídat. Povězte, jaká jsou ta témata nebo možná ty partnerské zkoušky, v jakých oblastech? Víte, těch zkoušek je mnoho a myslím si, že není potřeba je členit, jo? že vlastně to, jestli ten vztah vydrží nebo nevydrží, vlastně záleží na tom, jak je postaven. Ve chvíli, kdy je postaven na pevných základech, kdy vlastně ty partneři do toho vztahu neustále pomalinku něco přinášejí, tak pak, když přijde krize, což třeba, výjdu vám stříct, může být nějaká nevěra, nebo nějaká těžká nemoc, nebo vlastně něco, že se třeba jako nepovede něco ve výchově, to znamená, že děti začnou v pubertě něco vytvářet, co ten systém zatěžuje, tak vlastně ta rodina a ten pár má z čeho čerpat. Jo? Já jsem stoupencem toho, že pomalé věci přinášejí velké výsledky. Ve chvíli, kdy se snaží člověk o velkou změnu, razantní změnu, tak vlastně je to neudržitelné a vlastně je to velmi vratké. Láska hory přenáší. Ještě jednou se zastavím u toho titulku. Jako každé zjednodušené rčení, přísloví, něco takového, určitě i tohle má svoje limity, protože za prvé jsme si mnohokrát i v poradnách řekli, že ta láska, ono to jaksi vyprchá, že jo, a mění se ten vztah prostě nějakým způsobem. Také z pohádek víme, že ty hory přenáší ze začátku, když ten princ opravdu udělá cokoliv, nebo ta princezna, si... ale nevíme, jak je to s nimi za 30 let. Já si trufám tvrdit, že pan kolega neposlouchal, protože zamilovanost vyprchá, a láska přetrvává. No, mě... no vy jste poslouchala. Tak ano. Ne, to je to já taky, ale teď mi... Ale málo. Ale málo. Teď mi, já, mým úkolem je to tady trochu pochybňovat. Ale já jsem se chtěl zeptat, kolik takových zkoušek, a ono se to samozřejmě nedá říct 4, 5 nebo 8, že jo, ale láska může hory přenášet, dokonce nemusí ani vyprchat, ale někdy už je toho prostě příliš. Kdy to je? No, jak jsem říkal, že vlastně ty věci se kumulují. V mém světě vlastně jakákoliv změna, velká změna, nenastává hned, vždycky je to nějaká kumulace něčeho. To znamená, že jsou tam nějaké drobné kroky, které buď směří k tomu, že ten vztah se posiluje, anebo jsou tam drobné vlastně kroky k tomu, že se ten vztah rozvolňuje. A ve chvíli, kdy vlastně tam na pozadí jsou ty kroky, kdy se to rozvolňuje, tak přijde ten kritický okamžik, kdy už je to neudřitelný. Jo, ono se to tady nedá počítat, kolik těch zkoušek, ale tam jde o to vyvážení, jestli toho víc do toho vztahu přeteklo, anebo vlastně s ní víc jako odchází. Jo, protože, když je to máte i v přírodě, jo, když pozorujete děti, tak oni než vyrostou, tak oni jdou do šířky. Oni nejdřív naberou tu tukovou tkáň, vlastně naberou tu energii, aby se vytáhly. Jo? A ono je to vlastně ve všem. Jo? Já nevím, když máte kostku ledu a máte ji někde v mrazu, tak vy můžete přidávat teplotu po jednom stupni a ono se nic neděje. Ale je najednou přijde ta nula a je tam radikální změna. A takhle to stejně ve vztahu. Ty věci se na sebe kumulují, kumulují, kumulují a ve chvíli dojde k tomu vlastně naplnění, tak už je to nezvratný proces. Jo. O partnerských vztazích, o láskách, které hory přenáší, si dnes povídáme v poradně pokračovat. V tom budeme zase po písničce, to už samozřejmě, ale s prostorem. Pro vaše otázky, jestli se chcete v souvislosti s tímto tématem na něco zeptat, samozřejmě i dnes můžete. 702 222 220, číslo pro SMS-kové dotazy dvojka, zavináč rozhlas.cz, naše e-mailová adresa a telefonní číslo 22 155 25 25. My si dnes povídáme v poradně o partnerských vztazích a o krizích, které přicházejí. Jakým způsobem se právě v této situaci s nastálou krizí třeba popasovat, jaký zvládnout, láska hory přenáší. Tak jsme nazvali naše dnešní téma hostem ve studiu terapeut Lucian Kantor. Stále platí Luciane, že rozvodovost v České republice je zhruba okolo 40%, a pokud ano, tak mám pocit, že se vlastně dlouho nemění. Často se mluví o tom, jak se lidé jako často rozvádí a jak ty vztahy už dneska nefungují, ale to číslo zůstává dlouho stejné, je to tak? Podle toho, jak já to vnímám, tak je to stejné, jo? že se to jako nemění, a myslím si, že se to teď nějak zakonzervává. Čili neprožíváme nic dramatičtějšího, jako třeba před 20 lety právě v oblasti udržitelnosti vztahů. Ne, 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 já si myslím, že teď, teď jenom více se mluví o alternativách, jako soužití o tom, že vlastně člověk nemusí být vlastně sezdán mm -hmm. jo, a že partnerství jako dvou lidí není úplně to, co jako je jediné možné, ale myslím si, že bylo by dobré vrátit se zpátky k tomu, že ten jako tradiční model má své výhody a vlastně třeba pro ty děti poskytuje neskutečné bezpečí. Hmm. Luciana, bych se vrátila k jedné položce, kterou jste zmínil v první části poradny a vy jste říkal, že vlastně v momentě, kdy přijdou nějaké kritické momenty v tom partnerství, ustojí to možná lépe, když to tak řeknu, páry, které mají ten pevnější základ, na kterém mohou stavit. Co si pod tím pevnějším základem představit a zároveň, jakým způsobem ho vlastně budovat právě proto, abychom třeba nějaké to těžší období později společně zvládli? Víte co, jak jsem říkal, ty věci, vždycky ty změny jsou kumulativní. A ve chvíli, kdy chci mít pevný základ, tak je dobré sázet na ty jednotlivosti, maličkosti, drobnosti. Ve chvíli, s tím se setkám u svých klientů, oni očekávají, že přijde nějaká úžasná chvíle, kdy oni udělají něco obrovského, velkého pro jako posunutí vztahu, tak vlastně tyto vztahy selhávají. Ale vztahy, kde vlastně ti lidé pomalinku na tom pracují, to znamená, že když se potkají, tak spolu komunikují. To neznamená, že si sednou a je to jako večerní briefing, jo? ale že se informují, sdělí si, vlastně, kam se posunuli, co se jim jako v ten den stalo, kam, jo, co je zajímá, co je trápí a vlastně vytvářejí společný prostor. A ve chvíli, kdy vlastně jsou tam tyhle ty malinké drobnosti, že vlastně oni si užívají tu maličkost, tu drobnost, že ji vlastně jako nepromrhají. To znamená, že třeba, já, mě teď napadl obraz, ve chvíli, kdy ty dva lidi si sednou, že si dají spolu kávu, takže to opravdu si ten čas jako užijou, že jsou spolu, že si dávají tu kávu spolu, a ne, že je to takový rituál, který jako by měli. Takže si uvaří tu kávu jo, a každý si tak pije a přemýšlí si o svém. Pak si řeknu, tak máme splněno a jdeme od sebe. Jo, a můžeme si každý dělat svý. A takže vlastně to, co dří ten vztah, pohromadě jsou ty maličkosti. To znamená, že jsem v tom vztahu, že se z něj jako nevzdaluju. To znamená, že vychýlí, já cítím, že se mi ten druhý vzdaluje, tak to začnu jako zkomunikovat. Říkám, hele, já mám pocit, že se mi vzdaluješ, to znamená, jenom napadá mě, je něco, co začínám dělat jinak, nebo děje se něco mezi náma. Odpověď bude nic. Dobře. Je je se jes... něco, ne, ne. Jestli, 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 tam jako... Kdyby si to znal, <laughs> je, Jestli tam zazní, jo, a to je, to je klasika, že ve chvíli, kdy jsme v emocích, tak vlastně my potřebujeme ty emoce zpracovat. Takže ve chvíli tam zazní nic, a já jsem ten, který vlastně nejsem plný těch emocí, tak je dobré tam vnést to. Dobře, tak kdyby se náhodou něco dělo, tak mi to řekni, protože já bych byl rád, ráda, jo, aby, aby to byl klid, pohoda. A tímhle tím, že to tam zazní, tak se vytvoří prostor pro to, aby ten člověk, když zpracuje tu emoci, přišel a řekl: Hele, víš co? No, tak je se to nechtěl říkat, jo, ale strašně je štve tohle to. A v té chvíli je možnost s tím něco dělat. Ve chvíli, kdy já vlastně na první dobrou nic se neděje, buď se stánu a že to nechám být, nebo je ta horší varianta, říká, no já to přece vidím, jako podívej se na sebe, podívej se na sebe, určitě seš naštvaná. Jo? No tak to není to, co by ten vztah jako stmalovalo. To je to, co ten vztah jako rozloží, protože vlastně ten člověk potom není schopný tomu druhému vlastně říct to, taky vám byl den. Jo? Protože když člověk se chce bavit o emocích, tak potřebuje čas. Nemůže říct hned. Jo? Říká svým uklidňujícím hlasem náš host, <laughs> terapeut Lucian Kantor. Poslouchejte dál poradna ne, po své druhé části, ale s tou třetí ještě před námi. Pořád se můžete zeptat, využít třeba telefon 22 155 25 25. Lucian Kantor, terapeut, je hostem naší dnešní poradny. Láska hory přenáší, tak jsme nazvali naše dnešní setkání na dvojce. Dali jsme prostor i vám, našim posluchačům. Někdo využil možnosti zeptat se formou sms -kovou a v sms se píše Dobrý den, prosím o váš názor na to, že mladí spolu hned spí. Nejdřív by se měli poznat a chodit spolu. Jaký bude váš komentář? Je to tak? Uh... Já když vlastně jako poslouchám tu otázku, tak se mi dělí na dvě roviny. Jedna rovina je to, jako že spolu spí jako v tom časovém horizontu, kdy se začíná vlastně s tím sexuálním životem a vlastně současnost ukazuje, že vlastně dnešní generace mladých ten čas odsouvá. Na druhou stranu je jako nutno říct, že dnes, pokud ti dva dospělí, mladí dospělí zjistí, že k sobě vlastně nějak tíhnou, tak se těm intimitám dneska mín brání. To znamená, že vlastně jako dřív jdou do toho. A já si nemyslím, že to dobře nebo špatně, tam spíš jde o to, jako co, co, kdo hledá. Jo, je pravda, že se odděluje sex od intimity a ve chvíli, kdy to takhle člověk má, tak je to jeho volba, Jenom je potřeba si uvědomit, že když oddělí sex od intimity, tak pak tu intimitu velmi špatně buduje. Jo, že pokud chci dlouhodobý vztah, o kterých se dneska bavíme, tak je jednodušší jako vybudovat ten vztah nejprve na intimitě a pak, aby tam vstoupila ta sexualita. Jo, to, když to řeknu takhle z pohledu muže, jo, a muže, který vlastně loví ženu, i když to tak není, že, protože žena vysílá signál, jestli je vůbec lovitelná a je ta, která to tam řítí. E, tak e, vlastně ve chvíli, kdy se mu to může líbí, ta žena jenom fyzicky, tak nemá obavy z toho, že by ho odmítla. Když ho odmítne, tak to zkusil. A měl šanci prostě mít krásnou noc nebo jakoukoliv intimní chvilku se hezkou ženou. Ve chvíli, kdy je tam něco víc a vlastně ta žena ho zajímá hlubším způsobem, tak naopak zbrzdí a je pomalejší a snaží vlastně se vytvářet tu intimitu v jazyce. Jo? A to znamená, že je tam ten, ten, základ, na kterém se dá stavět. A to je možná to, jako, kolem čeho my neustále chodíme a to je to, že ve chvíli, kdy je v tom vztahu intimita, to znamená, že já můžu svobodně říct, jak to v sobě mám, aniž by mě někdo hodnotil, ničil komentářema, tak vlastně mám pevný základ, jak vlastně ten vztah před, jako ustojí ty nárazy, ty krize. Ve chvíli, kdy vlastně se bojím sdělovat svůj vnitřní svět, tak pak stačí maličkost, malichernost, abych já z toho vztahu odešel. Mě na té uh, otázce zaujalo ještě jedno a to sice ta formulace vlastně oblíbená, že mladí spolu hned spí. Ono je také důležité, kdo jsou ti mladí? Uh, o, jakém, uh, o jakém věku se vlastně bavíme? Jestli těmi mladými myslíme třeba 15 až 18 nebo 18 až 22 nebo 22 až 25. O jakých mladých lidech je řeč? Jo, tak to je, myslím, že jste teď u, udeřil jako hřebíček na hlavičku protože vlastně většinou jako generace starších, jo, třeba jako moje, jo, má tendenci vždycky hodnotit, že ti mladí, to znamená tě, co jsou jako mladší než já, nemají ty zkušenosti a to znamená, že ty věci dělají jako nezodpovědně. Jo, ale já myslím, že už nás historie naučila, že tyto věci pronášely už moudří filozofé v antice, že to pořád stejný. Už ti staří to říkali. Ano. Luciane, čas naší dnešní poradny téměř vypršel. Prosím vás o poslední odpověď a o stručnost. My jsme si dnes povídali o tom, že láska hory přenáší. Ale možná, že občas v životě lidském přijde okamžik, že je lepší nepřenášet se za každou cenu, ale od toho vztahu jít pryč. Kde je ten moment? Poznáme to. Eh, láska je vztah. To znamená, že ve chvíli, kdy ten vztah není, to znamená, že nemám na druhé straně někoho, kdo by se mnou ten vztah tvořil, tak je potřeba odejít. Lucián Kantor, terapeut, dnes s námi v poradně. My se už teď budeme těšit na příští návštěvu a přejeme hezký podzim. Díky. Všem krásný den i já se těším na příště.